Dobrý den. Vítám vás na druhé přednášce průběhu letošního festivalu. A všimáte si, že tu máme určité posuny pro ty, kteří jste zvyklí přicházet na přednášku s akademickou čtvrthodinkou, tak s tím letos nemůžete počítat, podívejte se na hodinky, začínáme v půlce akademické čtvrthodinky a ani zítra, ani pozítří tomu nebude jinak. Jsme vázáni letos přísně v harmonogramu, 9.30 tento pořád skončí. Takže prosím vás, změňte své festivalové návyky a dostavujte se do 9.05 na tento pořad. Je to tak, to bude zítra zahajovat 9. Mohli bychom ubírat, jo? Dneska 9.07, zítra 9.06. Tak. Potom mám pro vás ještě jednu informaci na úvod, kterou bych na závěr mohl zapomenout říct, byť by se to asi hodilo lépe. Prosím vás, mám upozornit, že přinesli hosta. Je k rozebrání v předsálí. Dále je tam z našich mediálních partnerů ještě zastoupen tvar, jako každý rok. Takže prosím vás, rozeberte si tvar, který je tam vyložen. A velmi vás o to prosím, protože pak ten zbytek toho tvaru já vždycky musím vláčet v práci na fakultu a rozdávat ho v prváku studentům. A když ho vláčím takový štos, tak je to hrozně těžké. My tam máme velké vzdálenosti od parkoviště, takže čím méně jich zbyde, tím já to budu mít ulehčené. Takže rozeberte si tvar a také jsem tam zahlédl našeho dalšího mediálního partnera místní kulturu, je tam na vizitkách, takže i ty si můžete rozebrat. Pak vás ještě mám upozornit, že v knihovně jsou ke koupi knihy, které poskytla Masarykova univerzita a Mervart? A nakladatelství Mervart z východních Čech asi znáte. Tak to je asi všechno z toho, na co jsem neměl zapomenout. A teď už se můžeme věnovat našim univerzitním extenzím. Myslím, že ty přednášky jsou opravdu návazností univerzitních extenzí, tak jak probíhaly už Rakouska, Uherska nebo Rakouské republiky, znáte to. A dnes v tom cyklu pokračujeme k tématu Genius Loci historicko-geografickým, prakticko-teoretickým pohledem paní doktorky Chodějovské, kterou mezi námi vítám a prosím, aby paní doktorka, mohu to prozradit, má v Sobotce dřev vztah, prožila tady klasičtí část svého dětství, jinak se věnuje dějinám raného novověku, geografii, historické geografii a možná ti, kteří jsou na festivalu delší dobu, absolvovali více ročníků, si vzpomenou na pořad na Humprechtě vytvořený z cestovních deníků a dopisů, které se stahovaly ke kavalířské cestě syna hraběte Humprechta Heřmana Jakuba po Evropě, tak byla autorkou tohoto pořadu, protože za tím pořadem stojí olbřímní, mohutná edice všech těchto dokumentů ve dvou svazcích o 1000 stranách, nejméně je to monumentální dílo. Vydala další publikace o východočeské krajině, o mapu města Jičína a tak dále. A dnes se bude tedy věnovat Humprechtu jako symbolu Sobotky. Na úplný závěr svého krátkého úvodu se moc omlouvám kolegyni Vaňkové. Paní kolegyně, dneska to bude obrázky. Thank you.
Děkuji za úvod, dámy a pánové, dobrý den. A pokud já jsem měla pocit, že jsme na letní škole a že to bude veliká pohoda, ale pokud tady tak koukáme na hodinky, tak prosím 10:10 přesně o upozornění, že mám přijít závěr. Ať už jste tady v kraji doma, nebo sem alespoň občas zavítáte, i kdybyste se teď právě probudili, tak víte, o kterém regionu bude dnešní přednáška. Ano, o Českém ráji. Jak jste to poznali? Vidíte 4 objekty, které jsou s tímto regionem asociovány. Než se dostaneme k avizovaným obecným pojmům a kategoriím, které humanitní obory a mezioborové bádání dnes v České republice používají v souvislosti s tematizací fenoménu místa, prostoru a krajiny, zaměřme se na naše modelové území. Tím tedy nebude jenom avizovaný Humprecht, ale obecný Český ráj. Vymezit Český ráj v prostoru tak, aby byly naplněny všechny asociace, které s tímto toponymem máme spojeny a které se vztahují k naší současnosti i minulosti, není snadné. A pokud vám zde ukážu mapu, může to být pro mnohé z vás, z nás, znepokojivé. Hledání odpovědi na otázku, co je to Český ráj, bude provázet celou naši dnešní přednášku. Začněme nyní exkurzem do historie. Ještě předtím, než Josef Kajetán Tyl či Karel Hynek Mácha označili za ráj celé Čechy, užívalo se označení ráj pro okolí Litoměřic, pro přilehlé kouty Českého středohoří. Ovšem, abych citovala autora studie o krajinách nesoucích označení Český ráj Bohdana Zlinského, rozpor mezi zeměpisným a etnicko-národnostním obsahem názvu během druhé poloviny 19. století rostl. České prostředí vyvodilo z této skutečnosti závěry. A tak na národnostně podbarvené vlně bylo označení Český ráj přeneseno z regionu, kde dominovalo německy mluvící obyvatelstvo, do oblasti českojazyčné, do severovýchodních Čech. Klíčová role je zde připisována podnorskému rodákovi a královéhradeckému novináři Václavu Rudichovi. Ten v roce 1886 vydal první podrobnější popis kraje mezi Turnovem, Semilami, Jičínem, Libání, Sobotkou a Kněžmostem. Oslovil jak stále početnější turistickou obec, tak pro česky národnostně smýšlející veřejnost. Čím si to tento kraj zasloužil? Pokusit se odpovědět na tuto otázku předpokládá, že se budeme hlouběji zabývat definováním dvou důležitých pojmů. Jak jsem slíbila úvod. První z nich je kulturní krajina a druhý region. Regiony se tradičně snažíme charakterizovat spíše podle vnějších objektivních kritérií, například nářečím, typickou lidovou architekturou, vycházející z přírodních podmínek a způsobů obživy tamních obyvatel nebo folklorní tradicí. Z tohoto hlediska je ovšem Český ráj velmi nesourodný. Avšak z hlediska přírodního se vyznačuje nejenom bizarními geologickými útvary, které lákaly první turisty a rozjitřovaly se romantiků, ale také kulturní krajinou. Kulturní krajinu definujeme jako tu, kde je na reliéfu neboli přírodním prostředí jasně patrný otisk činnosti člověka. A oblast Českého ráje patří těm dlouhodobně kontinuálně osídleným. Zároveň zde aktivity člověka nenabyly nikdy zásadních negativních rozměrů. Krajní ekologové, ochránci přírody a památkáři řeknou, že krajní ráz se napříč staletími změnil minimálně. Zásahy člověka mají nejen lidské měřítko, ale mnohé z nich také estetickou hodnotu a v neposlední řadě jde o region, jehož obyvatelé nebo pravidelní návštěvníci si tyto přednosti začali velmi brzy uvědomovat. Krajina byla tedy reflektována. Tato charakteristika Českého ráje si žádá zasazení do širšího kontextu, kdy vysvětlíme pojem krajina a také vztah české společnosti k tomuto fenoménu.
Krajinou ve střední Evropě, jak už jsem řekla, automaticky rozumíme krajinou kulturní, tedy ovlivněnou člověkem, a to již minimálně od mezolitu či neolitu. Podle materialistické postmarxistické tradice, s níž pracují přírodovědné obory a například také většina v České republice aktivních badatelů v oblasti historické geografie, projevující se například v zákoně o ochraně přírody a krajiny z roku 1992, je krajina část zemského povrchu s charakteristickým reliéfem, tvořená souborem funkčně propojených ekosystémů a civilizačními prvky. Obdobně, s větším důrazem na míru podílu člověka a přírody na utváření krajiny, jsme to vyjádřili v naší dva roky staré zmíněné knížce věnované krajině ve východních Čechách v době baroka. Krajina vzniká, je utvářena, na střetu působení kultury člověka a přírody. Zde jsme ale tento postulát prohlásili pouze za první část definice, kterou shledáváme kompletní až po doplnění z hlediska fenomenologie. Tento úhel pohledu na krajinu vnesla v posledních letech do českého bádání antropologie a byl akceptován například také progresivními směry v archeologii. V naší formulaci zní takto. Krajina je konstrukt, který je vnímán především tělem a smysly a jeho porozumění je kulturně podmíněno. Krajina je tedy konstrukt. Na pozadí druhé části této definice rezonuje existenciální pojetí světa Martina Heideggera. Pro něhož je příroda tím, co vyplňuje svět, tedy prostor mezi zemí a nebem. Tím vlastně zaniká ostrý kontrast mezi kulturou a přírodou, vlastní osvícenskému racionalismu i starším myšlenkovým proudům. Příroda zakládá identitu lidského životního prostoru. Člověk je součástí prostředí, součástí světa, který obývá. Bydlet znamená orientovat se v prostředí, identifikovat se s ním a zakoušet jej jako význam plné. Krajinné dominanty, přírodní prvky, architektura, umělecká díla či cesty jsou symboly, které pomáhají člověku nahlédnout tento význam místa a nacházet tam existenciální oporu. Člověk je nejen spolutvůrcem krajiny, ale také tím, kdo ji vnímá, tedy zakouší, řečeno s dalším klasikem, Christianem Norbergem Schulzem a také s Kevinem Lynchem, orientuje se v ní. Pak je mu důvěrně známá a může v ní být doma. Zásadní změna uvažování, kde se příroda a kultura prolínají, není ovšem exkluzivitou teoretického fenomenologického bádání. V českém prostředí se stal spolu se špičkovým vlastivědným bádáním jednou z inspirací konceptu krajiny domova, užívaného hojně v 90. letech 20. století, například členy neformální platformy Tvář naší země, krajina domova, která združovala širokou škálu intelektuálů zabývajících se otázkami tehdy velmi aktuálního a tematizovaného stavu životního prostředí, tedy i krajinou. Název můžeme chápat také jako vyvrcholení tradice vztahování se ke krajině, jehož základy stojí na romanticko-obrozeneckých základech raného 19. století a jdou přes vědecké a také empirické, laické, tedy turistické objevování krajiny, mající národnostní konotace na přelomu století. V tom všem nám rezonuje konkrétní příklad českého ráje popsaný výše. Obecně mohou být dějiny krajiny na základě první části definice popsány jako potýkání přírodních sil a člověka, či, již výrazně příznakově, míra přetvoření přírody člověkem. Toto environmentalistické a ekologické pojetí na časové ose zřetelně souvisí s počátkem průmyslové revoluce, tedy zlomovým momentem, kdy síla člověka, zdánlivě, převážila. V celoevropském rámci leží počátek období nazvaného Eugenem Štermenem a Paulem Krugcem antropocén na konci 18. či v první třetině 19. století. Má to samozřejmě regionální odchylky.
Ideologické zdůrazňování dominantního postavení člověka vyvrcholilo potom ve druhé polovině 20. století a na počátku století 21. Tehdy ovšem již paralelně od 50. let 20. století a v celosvětovém měřítku velmi výrazně zaznívaly hlasy, které tento koncept zpochybňovaly a označovaly ho podpořeny občasnými přírodními katastrofami a extrémními situacemi s globálním dopadem za iluzorní a mylný. Místo ovládnutí přírody člověkem je zdůrazňována mírová koexistence, jež odpovídá důrazu na trvale udržitelný rozvoj jako na jediný možný způsob zachování existence člověka na Zemi. Obdobný časový mezník, opět s regionálními posuny, vyvstane na časové ose, použijeme-li periodizaci založenou na využívání fosilních paliv jako dominantním zdroji energie. V roce 2000 byla ve Florencii přijata Evropská úmluva o krajině, která je od roku 2004 součástí také našeho právního řádu. V ní se Česká republika zavázala právně uznat krajinu jako základní složku prostředí, v němž obyvatelé žijí, jako výraz rozmanitosti jejich společného kulturního a přírodního dědictví a základ jejich identity. Velmi systematicky tento vztah lidí ke krajině, velmi synteticky, tento vztah lidí ke krajině, k němuž se dopracovali obyvatelé Evropy kolem roku 2000, formulovali Václav Cílek a Bojan Ložek v knížce Obraz krajiny. Krajina je obrazem lidí, kteří ji obývají. Nejde tedy již v žádném případě o zmíněnou exploataci, vedenou pocitem dominantního postavení, ani o pouhou ochranu životního prostředí a ochranu památek, ale o komplexní ochranu krajiny a života v ní. Lidé ve vyspělých zemích si tedy skrze krajinu vytvářejí nový, daleko užší a intimnější vztah k lokalitě a regionu. Budují tak svoji novodobou prostorovou regionální identitu. Takto shrnují výzkumy provedené v západní Evropě sociální geografové Chromý, Kučera a Semjan, ke kterým se ještě vrátím. Zdůrazňují, že posilování novodobé národnostní či náboženskými aspekty nezatížené regionální identity je chápáno jako potenciál rozvoje nových regionů. Ty vznikají ve střední a jihovýchodní Evropě s jistým zpožděním za západní a jižní Evropou v souvislosti se začleňováním zemí do evropských struktur a v celoevropském měřítku pod vlivem globalizace. Stírají se státní hranice a regionální identita pozbývá nejen náboženský, ale také národnostní náboj. Identita pro nás bude klíčový pojem, který nám pomůže definovat mnohé další důležité termíny a prvním z nich bude region. Já jsem vám dala příležitost dívat se delší dobu nejenom na výsek krajiny Českého ráje, ale také na tuto mapu, kterou tady ještě na chvíli vrátím, tedy Český ráj v jeho hranicích. Mapa ukazuje hranice Českého ráje vymezené roku 2002 jako území o 190 km čtverečních přibližně mezi Frýdštejnem a městy Mnichovo Hradiště, Turnov, Sobotka, Jičín a Železný Brod, které tvoří několik nesouvislých větších celků, jako například Hruboskalsko, Prachovské a Besedické skály a Příhrazy, a které je od 1. března 1955 nejstarší českou chráněnou krajinou oblastí. Geologické přednosti regionu pak podtrhlo ještě zařazení Českého ráje mezi evropské geoparky UNESCO v roce 2005, respektive do globální sítě geoparků v roce 2015. Dalším možným ostrým vymezením jsou pak hranice turistického regionu Český ráj, definovaného Českou centrálou cestovního ruchu, kde je území větší a zahrnuje například i Mladou Boleslav či Zamily. Cítíme však nejen na základě výše řečeného, že vymezení Českého ráje ostrou linkou na mapě není dostatečné. Je pro reflexi vlastně limitující. Nejsme v tom sami. Současná sociální geografie pojímá region stejně jako krajinu, jako sociální konstrukt. Jako síť určitých, dynamicky se proměňujících
a v prostoru více či méně exaktně ohraničených sociálních vztahů. Region je proces, kterým společnost formuje prostor, a to vidím jako nosnou myšlenku pro naši přednášku. Sociální konstrukce regionu je založena na třech pilířích, tom územním, ale také institucionálním a symbolickém tvaru. Ty se navzájem doplňují a jako celek region tvoří. Region získává identitu, která je klíčová pro jeho existenci, a pokud právě tu lidé přestanou vnímat, region zaniká. O hranicích českého ráje jsme už hovořili. Pokud jde o institucionalizovaný český ráj, situace je velmi zajímavá a také v mnohem příznačná. Výše prostorově vymezený český ráj leží z hlediska územně správního totiž ve třech krajích, Královéhradeckém, Libereckém a Středočeském. Proto je vztahování se obyvatel regionu k nějaké instituci poměrně komplikované a tato situace působí často problémy nejen aktivně žijícím lidem s ambicemi region kreativně rozvíjet, ale také například ředitelům paměťových institucí v oblasti, kteří mají tuto činnost přímo v náplni práce. Jistou náhradou jsou instituce, jejichž poslání spočívá v oblasti péče o rozvoj hodnot, jimiž je region definován. V Českém ráji jsou to Sdružení Český ráj a Chráněná krajinná oblast Český ráj, respektive její správa. Třetím zmíněným pilířem je symbol regionu, který v našem případě souvisí úzce s regionální identitou, neboť výše zmíněná definice regionu by se dala formulovat právě i z hlediska identifikace člověka s tímto regionem. Slyšíme tedy znovu podle českého současného geografa Zicha. Identifikace člověka s regionem je schopnost cítit sounáležitost s ohraničeným územím, jeho symboly a institucemi a schopnost odlišovat jej od jiných prostorových jednotek. Regionální identita ovšem rovněž předpokládá, že bude akceptována i těmi, kteří nejsou sami jejími nositeli, avšak rozeznávají ji. Symboly kraje jsou pro identifikaci člověka s místem velmi podstatné. Nezřídka jde o dominanty, tedy takové složky krajiny, které určitou ze svých vlastností, jako jsou rozměry, barva či kulturní hodnota podobně, výrazně přesahují ostatní prvky v krajině. Mohou být přírodní a kulturní, tedy umělé, podle Petra Skleničky. Nenadarmo na symbol českého ráje aspirují Humprecht, trosky, konkrétní či méně konkrétní pohled na skalní města, nejčastěji z Mariánské výhlídky pohled směrem k zámku Kubá Skála a Setnická díka. Všechny splňují to, že jsou zřetelné, čitelné, tedy mají výraznou imaginability. Vyvolávají řečeno s americkým teoretikem plánování měst Kevinem Lynchem, jehož texty významně ovlivnily uvažování o krajině a architektuře České republice v posledních 30 letech, jedinečný výjimečný image. Image je mentální obraz prostředí, tak, jak prostředí jedine vnímá, který se stává z identity místa, struktury a významu. Identita znamená odlišnost podle Lynche, jedinečnost. Struktura vyjadřuje prostorové kvality, dobře se cítíme tam, kde se orientujeme, jak už jsme řekli, a výrazné prvky jsou dobré orientační body. A objekt by měl mít pro diváka praktický nebo citový význam. Lynch končí celou svoji knihu o plánování měst v českém překladu. Potřebujeme takové prostředí, které není jen jednoduše uspořádané, ale které je také poetické a symbolické. Imaginability prostředí je nutnou podmínkou pro to, že se někde cítíme bezpečně, komfortně, doma. Aspekt domova se všemi jeho pozitivními konotacemi rezonuje výrazně v dílech básníků, prozaiků i výtvarníků z 19. a 20. století v souvislosti se Semtinskou Lípou. Jako symbol a logo
Ji označili například Karel Samšiňák v textu ve sborníku Odjíždíra k troskám z roku 2000, kdy v květnu tento nejspíše tehdy 250 let starý strom padl. Jedním ze symbolů Sobotecka se stal jistě díky své dominantní poloze v krajině. Opanovával horizont z vyvýšeného místa při cestě ze Soboty na Kost, tedy tradiční naší výletní trase, odkud je navíc daleký rozhled na další dominanty Českého ráje, Krkonoše a Jizerského. Na jedinečnosti mu přidával jistě samotný monumentální vzhled i fakt, že lípa, strom tradičně vysazovaný k drobným sakrálním objektům ve dvojici či ve čtveřici, v tomto případě rostla i dlouhá desetiletí sama, poté, co jí souputnici vyvrátil v roce 1858 vítr. Nepodařilo se mi ovšem najít žádné doklady o tom, že by semtínská lípa byla obecně vnímaným symbolem Sobotecka mimo okruh lidí se silnou místní identitou. Teorie Kevina Lynche, jeho imageability, nám posloužila k vystižení symbolu regionu pro člověka zevnitř, pro člověka v regionu žijícího, neby jsme s regionem pocitujícího silnou sounáležitost. Má-li se objekt stát symbolem, ikonou regionu, musí rezonovat v širší společnosti i mimo okruh lidí pocitujících silnou regionální identitu. Jako vhodný terminologický nástroj se mi zde jeví v české literatuře méně zakotvený pojem patřící do výbavy urbánních sociologů a také teoretiků cestovního ruchu, a sice ikona. Ikonický objekt v kontextu city branding. Jde o entitu, objekt, který rezonuje v místě čtenářů a diváků jako zástupný symbol, synonymum pro větší celé. Díky části výsledku volné či městské krajiny se nám vybaví větší geografický celek. Takto je pohled na Karlův most, Malou stranu a Hradčany synonymem celé Prahy, potažmo České republiky, Socha svobody a Asociuje New York a Eiffelova věž Paříž. Pokud se tento obrázek stane turistickým suvenýrem, hovoří zejména italská odborná literatura o vedutě, novodobé vedutě, veduta topika. Jak je to v případě Sobotky, zjistíme za chvíli. Nyní se věnujeme ještě dále Českému ráji. První otázkou je, jak zjistit, co je symbolem regionu. Z pravidla jsou prováděny dotazníkové akce a analýzy historických pramenů. Ty se zaměřují na obrazové dokumenty, což se s rostoucím významem obrazového jazyka v komunikaci stává v čase stále významnější, má větší vypovídací hodnotu. V našem konkrétním případě se můžeme opřít o dvě kvalifikační práce obhájené na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy, zejména o později také publikované závěry výzkumu již zmiňovaného Michala Semjana. Ten na základě dotazníkové akce mezi učiteli dějepisu a občanské výchovy ve školách a starosty obcí v regionu Českého ráje, vymezením hranicí výše zmíněného turistického regionu, zjistil, že jde jednoznačně, překvapivě, o trosky. Toto tvrzení podpořila i moje vlastní analýza. Ale nejprve ještě pár obrázků. Když jsem sama zkoumala přebaly a titulní listy monografií, které nesou ve svém názvu Český ráj, předpoklad byl, že autoři těchto knih, ať už historikové, přírodovědci, vlastivědní badatelé, etnografové či fotografové, popřípadě redaktoři turistických průvodců, jsou právě ti, kteří regionální identitu, stejně jako Michalem Semjanem předpokládání učitelé dějepisu či starostové obcí, aktivně vnímají.
protože z praxe víme, že ovlivnit grafickou podobu knihy může autor jen omezeně, je ve výsledku obsažen také názor redaktora, respektive vydavatele. Význam trosek ostatně výstižně shrnul přírodovědec Zdeněk Mrkáček v úvodu ke své nedávno vydané fotografické publikaci, která je autorovým vyznáním milovanému kraji. Když trosky zakryjí mraky či mlha, spatříme zalesněný, zarovnaný a ničím neobvyklý kopec. Teprve v tu chvíli pochopíme, čím pro nás trosky jsou, pro náš kraj, jak pevně zakotvili v našem životě a stali se součástí našeho řádu. Bez nich by nebyl český ráj kompletní. Mezi ostatními dominantami sopečného původu dodávají kraji právě ony pečeť nejvyšší kvality. A nelze nezmínit, že se trosky objevily také na frontispisu nejstaršího českorajského, tedy Durychova původce, kterého jsme viděli v úvodu, a také na přebalu sborníku z konference 50 let založení chráněné krajinné oblasti Český ráj. Nepřekvapí, že vstoupily také do oficiálního loga oblasti. Objevuje se zde stylizovaná silueta hradu Trosky. Překvapivé může být, že se tam dostali již v polovině 70. let 20. století, tedy v době, kdy logo, vizuální identita a další pojmy z oblasti marketingu a cestovního ruchu byly neznámé a že logo vydrželo v nezměněné podobě do dnes. Podle bývalého zaměstnance správy chráněné krajinné oblasti Český ráj Petra Rybáře zešla iniciativa k vytvoření loga z okruhu jeho kolegů. Samotný fakt, ale také to, že v nezměněné podobě přetrvalo díky svým kvalitám až do dneška, je pozoruhodné. Emblém, jak bylo tehdy logo označováno, vytvořil akademický malíř Jan Vína. Volba trosek, doplněných o siluetu letícího nejvzácnějšího místního dravce, sokola sněhovavého, a nikoli stylizovaná kapradina nebo silueta vrcholku skal s borovicemi, které byly podle Rybáře také prý ve hře, se zakládá na uznaných pojmenovaných kvalitách území, kterému se dostává. Jedinečnou činí krajinu Českého ráje, jak jsme již nastínili, jsou změny přírody a výsledků činnosti člověka. Je to vpravdě kulturní krajina. Zajímavé je, že obdobná logika byla uplatněna také u předcházející lokalizace Českého ráje, kdy symbolem Českého ráje v jeho původní severočeské lokalizaci byl hrad Střekov, tedy výrazný vrch se zříceninou hradu na vrcholu. Některá místa na nás intenzivně působí, mají sílu.
To můžeme vnímat jako druhý rozměr lokality, jako slovy obtížně popsatelnou hloubku. Pro architekty a pro historiky krajiny je to stabilní znak identity dané lokality, který se zachovává v různých historických situacích a přechází z jedné do druhé. A sociologická definice je konkrétnější. Zní: genius locí je soubor mimořádných vlastností a významů charakteristických pro určitou sídelní lokalitu, propojující neopakovatelným způsobem určité lidské dílo s určitým přírodním prostředím. Tato duchovní síla, povaha či hloubka místa pramení z existenciální vazby člověka na místo. Ta byla v moderní době oslabená, ale vrací se v podobě potřeby člověka alespoň v jistých životních fázích cítit se někde doma, či v respektu projevovaném v různých formách k povaze konkrétního místa. Rezonuje opět v dílech literátů i výtvarných umělců tak, jak jsme připomněli v souvislosti se Sentinskou Lípou. Podstata genialocí tkví ve vztahu k charakteristice místa či regionu v tom, že člověk bude v bezpečí pouze tehdy, pokud svojí intervencí do daného prostoru, například stavbou, neporuší řád místa a univerzální přírodní zákony. Genius locí je tedy kategorií velmi individuální, psychologicky podmíněnou a obecně, ale zejména v konkrétních případech, slovy obtížně popsatelnou. Ovšem již pouhé povědomí o tom, že některé místo je někým vnímáno jako lokalita se silným geniem locí, obohacuje region jako takový. Dodejme nyní našemu výkladu ještě třetí rozměr. Identitotvornou složkou každého regionu a jeho obyvatel je i nakládání s jeho minulostí, časově blízkou i vzdálenou, vědecky poznávanou, poznatelnou i tou rozvíjenou lidovou imaginací, tedy mytologií a folklorní tradicí. To do značné míry souvisí se stabilitou či vysokou fluktuací obyvatelstva. Většina českého ráje vykazuje vysokou stabilitu a kontinuitu osídlení, a tedy kontinuitu historické paměti. Historická paměť je mostem do minulosti, k reálným událostem a osobnostem. Její studium nám ukazuje, jak je lidé ve své přítomnosti reflektují. Tyto události a osobnosti jsou připomínány prostřednictvím tzv. Míst paměti, lieu de mémoire, tedy konceptu francouzského historika a památkáře Pierre Mory, který velmi recentně do češtiny asi nejlépe formuloval Petr Čornej s svým kolektivem v loňské objemné publikaci. Obecně studium historické paměti dodává místům prostoru další kvalitu, tedy časovou dimenzi. Možnost studovat to, čím místa byla obdařena, jak byla proměněna, jaké události se tím navázaly v minulosti. Širokou veřejností jsou místa paměti vykládána jako fyzické lokality, jako architektonicky, umělecky či krajinářsky upravená místa, tedy ta místa, kam se chodí klást věnce. Ovšem tento výklad je výrazným zjednodušením Norova konceptu, a pro nás by byl taky velmi limitující. Místa paměti totiž mohou být hmotná i nehmotná. Jestliže jde tedy v nejšíře pojaté definici o entity, na které je navázána kolektivní paměť nějaké skupiny a patří sem jak objekty přírodovědného nebo architektonicko-uměleckého rázu, hory, kopce a typicky pomníky a sochy, ale také nehmotné entity, jako písně či značky výrobků anebo osoby, pak je místem paměti i nějak definovaný či ohraničený výsek kulturní krajiny, tedy region a tedy český ráj. Nebudeme zde již uvádět konkrétní příklady. V rámci českého ráje je zde ještě jeden vhodnější ilustrativní případ, a tím je Sobotka a její Humprecht. Mm-hmm.
Kromě místa paměti, upomínající na výrazné momenty soboteckých dějin a na rod Černínů, z nichž v kolektivní paměti zakotvil zejména Heřman, Zuzana Hontová a Humprechtian se svou chotí Dianou, je také neoddiskutovatelným symbolem Sobotky. Tento unikátní lovecký zámeček, neboli raně barokní vila, je díky své poloze na vrcholu nad městem a také nezaměnitelné architektonické podobě dominantou. Je také nositelem silné image i soboteckou ikonou. Prokázali to autoři studie ve sborníku Tristana Humprechta z roku 1966, která je podle mého soudu v českém prostředí ojedinělým textem, zabývajícím se symboly místa, byť nepoužívá žádnou speciální terminologickou výbavu. Humprecht se objevuje v názvech spolků, na drobných tiscích, vydávaných úřady i soukromými osobami, na pohlednicích i obálkách knih, které jsou vtaženy k Sobotce a jejímu okolí. Dopřejme si nyní velmi konkrétní příběh, který vedle již zmíněného zvláštního čísla zpravodaje Žnánkovy Sobotky z roku 1966 objasní, čím je a čím byl Humprecht pro ty z nás, v jejíž identitě hraje významnou roli Sobotka. Zámek Humprecht vystavěl, jak je obecně známo, jeden z předních stavebníků vrcholného baroka v Čechách, hrabě Humprecht Jan Černín z Studenic. Spolu s kosteckým panstvím zámeček však Černínové prodali již roku 1738 Dalgotu Netolickým. Ti věnovali zámku nedostatečnou pozornost a ten jako téměř nevyužívaný chátral až do 30. let 20. století. Město sice zámek získalo do svého majetku, ale nepodniklo dostatek rozhodných kroků k jeho opravě a chyběla idea pro jeho využití. V roce 1936 se iniciativy chopil kruh rodáků a přátel města Sobotky a okolí, působící od poloviny 20. let v Praze. Klub zabezpečil nejen základní stavební práce, ale zajistil také jeho nové využití. Přístupnění zámku veřejnosti a instalaci expozice připomínající zakladatele zámku. Energický předseda klubu, ředitel Živnobanky a příbuzný historika Josefa Pekaře, Miloš Pelda, neponechal nic náhodě a amatérské tvořivosti a plně využil svého předního postavení. Příspěvky na opravu se rychle scházely a záštitu nad akcí převzali osobnosti se vztahem k regionu, které Pelda oslovil. Pavel Janá, Zdeněk Kalista, Josef Šusta, Josef Vítislav Šimá, Kamil Krofta, Antonín Matějček či Cyril Merhal, kteří nešetřili emocemi a neodpustili si v tiscích klubu osobní vyznání, ale také postřehy zapadající přesně do těch kategorií, které jsme výše popsali, ohledně Humprechtů a ohledně kraje, do nějž tento zámek jeho stavebník nechal umístit. Na stropě Černínského sálu, tedy ústřední místnosti Piana Nobile, známého jako hodovní síň, byl vymalován Černínský erb. A zatímco Zdeněk Kalista s pomocí jindřichohradeckého archiváře Karla Třísky dokončovali libretto nové expozice a z rodového archivu vybírali dokumenty, jež musel schválit hrabě Černín, objednávali se vitríny, Pelda korespondoval s ministerstvem zahraničí o poskytnutí rytin Černínského paláce, s majitelem zámku v Radentině o památkách na paní Zuzanu Černínovou a stěžoval si, že všechny rytiny zámku v Kosmonosích v aukcích skoupil jeho aktuální majitel a prostředkoval na pocení okázalého náhrobku Humprechta Jana Černína ve svatovické katedrále, který správa Pražského hradu při této příležitosti nechala odborně očistit. Jen Richard Wiesner, vybraný výtvarník, odkládal svůj příjezd z Paříže, kde v československém pavilonu na světové výstavě maloval panorama Hradčan do Čech a skici maleb pro tzv. Hodovní síň vznikaly až na přelomu června a července. Přenášeny na zdi hodovní síně byly tedy doslova v hodině 12. Vše se ale nakonec stihlo a 29. srpna 1937, tedy po roce, byla expozice
dokonce ve větším rozsahu, než bylo původně plánováno, slavnostně otevřen. Její kvality, jakož i příkladnou spolupráci při rekonstrukci objektu a jeho nové výzdobě a instalaci expozice, ocenil v bilančním článku ředitel památkového úřadu Václav Wagner. Novináři zase nadšeně psali o nadprůměrném zájmu návštěvníků, jemuž se zámek těšil. Expozice na zámku se do dnešního dne dvakrát proměnila a v naší současnosti proměňuje, nicméně řada zajímavých věcí, které spolek při příležitosti budování černínské expozice nashromáždil, je možné na Humprechtě stále spatřit, protože že tomu bude tak i po té aktuální rekonstrukci, kterou jsem ještě viděla, stejně jako výmalbu podobní síně. Jejímž tématem jsou čtyři výjevy z historie rodu Černínů. Ta sama je pozoruhodným, nejen černínským, místem paměti. Základní vlastností míst paměti je to, že je společnost sdílí. Jak už bylo řečeno, jsou součástí identity obyvatel. To se na tom příkladě obnovy Humprechta ve 30. letech ukázalo velmi názorně. Jestliže geograf Anasi Fasi konstatuje, že regionální identita není v čase stabilní a především je mezigeneračně rozdílná, pak je vhodné tuto tezi zapracovat do konceptu míst paměti, což se podle mých znalostí minimálně v českojazyčné literatuře dosud nestalo. To by v rámci našeho příkladu mohlo vést k tomu, že si položíme pro mnohé z nás tady v sále možná nekomfortní otázku, nakolik je ještě nyní v postmoderní době vzdor třeba názvu toho festivalu, či názvu místní knihovny, vystě na náměstí i hrobu na hřbitově, místem paměti současných v místě žijících soboťáků napříč generacemi Fráňa Šrána. Předkládám to zde jako nápad na sociologický výzkum, který by bylo možná zajímavé porovnat s obdobným na téma Alois Vyrásek v Hronově a podobně. Hypotéza, kterou by v rámci tohoto výzkumu bylo zajímavé prověřit, zní, nakolik generační, respektive konkrétní dobou ovlivněné, bylo pojmenovávání nejen veřejných prostranství a institucí, ale také společenských či sportovních akcí nebo tras ve volné krajině po tzv. Osobnostech. Jistě povědomí o literátech, výtvarnících či hudebnících, kteří se hlásili ke svému kraji, pravděpodobně nikdy nevymizí zcela, ale počet aktivních uživatelů, i těch, kterým se při jeho vyslovení vybaví konkrétní místo či region, se jednak s měnícím geografickým horizontem, jednak s inovovaným rámcovým vzdělávacím programem ve školách, podle mého soudu naší přítomnosti mění nebo v krátkém budoucnu, nedalekém budoucnu změní. Prosím, pokud je dočasný. Můžeme si tedy dovolit poměrně obsáhlou sumarizaci hlavních bodů dnešního povídání. Pro shrnutí první zásadní myšlenky je možné využít citát ze známé knihy Václava Cílka Krajiny vnitřní a vnější. Je důležité si uvědomit, že ráz české krajiny a její krása vznikla intenzivním využíváním, že to krásné a hospodárné, dnes bychom řekli ekologické a ekonomické, nestálo v protikladu, ale dotvářelo se navzájem. Konec citátu. Tento citát se vztahuje k tomu, že je třeba mít v úvahách o současnosti při výhledu do budoucna i v rámci historického bádání na paměti, že krajina střední Evropy, tedy i dnešní České republiky a Českého ráje, je krajinou kulturní,
tedy přírodní prostředí, se silným impactem činnosti člověka. Druhým zásadním bodem je aktuální definice krajiny. Ta není jen tím, co fyzicky je, ale především to, co našimi smysly zakoušíme. Je to reflektované prostředí, tedy řečeno s Martinem Kunou, množina vytvořených a vnímaných prvků prostředí, kterým člověk dává účel. Tato definice reflektuje jak přírodovědně orientovaný náhled, který přejímá stále ještě například historická geografie, tak ve své druhé části pojetí ovlivněné fenomenologií a dnes přijímané například i v tradičně materiálně orientované archeologii a podle mého soudu s velkým potenciálem. Zpětně nám totiž dává možnost pevnějšího zakotvení mnohostranného bádání o krajině, například již tradičně studovaných reflexí krajiny v historických pramenech, včetně těch narrativních, tedy tzv. Literárních dílech. Za třetí, místo, krajina i region jsou aktuálním bádáním v humanitních disciplínách definovány pomocí identity. Ta má podstatnou složku, která spočívá v minulosti, v té vědecky poznávané i v té lidovou imaginací rozvíjené. Pomáhá nám tak si zhmotnit a zpřítomnit, silně znovu a znovu uvědomit, že prostředí, v něm žijeme a v něm žili osobnosti a společenské skupiny, které studujeme, má více než jednu dimenzi. Vedle prostoru také čas. A za čtvrté je zde ještě třetí rozměr místa či regionu, a to je duchovní hloubka, tedy onen genius loci. Vraťme se ještě na úplný začátek přednášky a do kraje, v němž se nacházíme. Řada lidí pociťuje i dnes silné vazby k českému ráji, ať už jsou v regionu usedlí nebo globálně uvažující a žijící kosmopolitním způsobem života. Region Český ráj, jeho kulturní krajina, genius loci a místa paměti hrají v jejich identitě podstatnou úlohu. Nahlédneme-li téma z hlediska ochrany kulturního a přírodního dědictví, když co nejvyšší spolupráce a souhře právě námi sledovaný region vybízí, pak to, že region zachovává silného genia loci a image pro širokou veřejnost, je velmi pozitivní fakt, který má praktickou aplikaci a potenciál do budoucna. Západní společnost si jako nástroj péče o krajinu vyvinula Institut krajinného rázu. Ten je ukotven v české legislativě od roku 1992 a pracuje, více či méně explicitně, se všemi dnes zde uvedenými kategoriemi. Autoři posuzující krajinní ráz dané oblasti se snaží stát nad všemi humanitními i přírodovědnými disciplínami a vymezit se z jejich limitujícího sevření. Naopak v duchu postmoderního bádání jejich výbavu, tedy metodiku a pojmosloví, využít jako pracovní nástroje. Ivan Morel a Jiří Kupka jako hlavní osobnosti této metody posuzování hodnot krajiny ostatně konstatují, že krajinný ráz je dán zejména přírodní, kulturní a historickou charakteristikou určitého segmentu krajiny, místa či oblasti. A dále jdou geografové a sociologové, zamýšlející se nad rozvojem tzv. Zmíněných nových regionů. Základní sledovanou kategorií, která region formuje, je tzv. Regionální milie, tedy přírodní a kulturně historické dědictví. Je popisováno jako kapitál, znamenající potenciál rozvoje regionu v oblasti turistického ruchu či v kontextu ochrany přírodního a kulturního dědictví. V této souvislosti bych ráda zakončila zmínkou o progresivních globálních trendech památkové péči a ochraně životního prostředí. Recentní dokumenty UNESCO a ICOMOS International mluví o nutnosti omezit užívání slova památka, monument, které má v sobě statický náboj, a nahradit jej pojmem právě dědictví, heritage, který bude vykládán dynamicky, bude tedy chápán jako soubor přírodních a kulturních, hmotných i nehmotných prvků, podléhajících
trvale udržitelně rozvíjené péči. A právě díky těmto prvkům poznávají sociální skupiny svoji identitu a svůj závazek předávat ho budoucím generacím v lepší a obohacené formě. To je jednak opět praktická aplikace všeho teoretického, co zde bylo dnes řečeno, ale jsou pro mě taky optimistický výhled do budoucna. Neboť vybízí ne ke konzervování, ale ke kreativnímu přístupu. Řečeno s Romanem Koutským, tedy perspektivou architekta v kontextu péče o městskou krajinu Prahy, nejlepší způsob ochrany dědictví je jeho rozmnožování. Pokud to, co nám z historie zbylo, je inovativní, můžeme na to odpovědět zase pouze jen další inovací, ne konzervování a imitace. Na závěr ještě jednou zdůrazněme, že by dnes v prvním plánu nešlo o konkrétní zjištění ohledně českého ráje. Ta ostatně nebyla pro většinu z vás nejspíše nějak zvlášť překvapila. Snad jsem maximálně verbalizovala zkušené. Hlavním cílem bylo představit některé přístupy a pojmy, které humanitní disciplíny využívají v posledních desetiletích ve výzkumu fenoménu krajina, po případě region. Jistě jsem nepostihla všechny a to skýtá prostor pro diskus. Výběr byl učiněn také s ohledem na to, že nesedíme v poslukárně uprostřed akademického roku a nečeká nás zkouška, ale jsme na letní škole v kraji, který nejen jistě našeptával téma letošního ročníku již řadu let, ale především hlavně mě způsobuje latentní nervozitu, jak vybalancovat čas strávený v pracovně a pobývání venku. Při přípravě dnešní přednášky jsem se atmosféru snažila navodit alespoň díky skvělým fotografiím Václava Večovského, kterému tímto děkuji za spolupráci, pokud dorazil. Nicméně ani ty nenahradí procházku českorajskou krajinou. A proto to už nebudu prodlužovat a přeju vám krásné zážitky s touhle českým rájem pod dohledem TROS. Které nepochybně budou, byť dnes víš než na přednášce jsem si připadal na vědecké konferenci, Evelino, ten čtený text totiž jako umožňuje jít v té dynamice nových a nových informací velice rychle, jak dobře víme, a já jsem si to nestačil ani všechno zapisovat, takže na tož to pobrat, takže... Moje životní situace a míra únavy nedovolovala nic jiného, než si to napsat. Tak jednak tuším, že to někde publikuješ, aby nám to bylo dostupné. A v tom textu vím, že bylo vlastně všechno, co mělo k tomu tématu teď zaznít. Že to pro nás bylo inspirativní, že se to schází s naším úvodním textem festivalovým, co jsme s Irenou připravili, a prohlubuje to další poznatky. Včera navazuje to na včerejší přednášku v té oblasti hranic, v oblasti přijetí, domova, identity, a postupuje to k těm symbolům a ikoná, tak jak jsi to tady představila, k těm vrstvám, včetně té historické paměti. A jak říkám, nestačil jsem ani pobrat všechny ty termíny, které ti umožnil tak rychle za sebou používat ten samý text. Takže to, co někdo nestačil pobrat a chce si to doplnit, nebo k tomu má vlastní doplněk, tak teď je ta příležitost k diskusi. Já věcně navrhuji ještě do té prezentace obrazové doplnit jeden z prvních plakátů našeho festivalu, který, a teď navazuju na to, co jsem říkal včera v diskusi, jak se mě ptali na Vltavě, proč to téma nebylo už před 60 lety, který byl latentně
přítomen a ten plakát hovoří Humprechtem v ikonickém podání Václava Špály a názvem příslušného ročníku festivalu někdy v 60. letech. Takže samozřejmě, že se s tím pracovalo a bylo to vždy přítomné při Šrámkově Sobotce. A to je tam i provokativní teze vzhledem k Šrámkovi, takže přátelé, prosím. Já bych si ráda skorigovala svoje pocitování v Sobotce. Bylo zmíněno, že jste jezdila do Sobotky k babičce. Kdybyste měla jmenovat jediný objekt, který pro vás znamená ten základ genialoci sobotevského, co by to bylo? No jednoznačně Humprecht. Ta zjištění jako taková, ta tvrdá fakta dneška nejsou překvapivá, předpokládám. Ale symptomatické podle mě je, že nejsou překvapivá pro nás. Zajímavé i pro mě by bylo zkusit tuhle přednášku v nezměněné podobě, kompletně říct třeba v Českých Budějovicích nebo v Plzni, říct na Moravě, co by to udělalo. Já myslím, že míra nepochopení ztraceno v překladu by rostlo. Mimo, řekněme, akademické kruhy a hlavně s geografickou vzdálenost. Vzdor médiím, na obrazech založené civilizace současné a tak dále. Takže kde je ten genius loci a co ho symbolizuje? Možná, že paní kolegyně Pfefferová chtěla slyšet, že pro tebe by to mohl být ten dům na Benešově, číslo popisné 247, ale to tak není, ta hranice je jinde, je to ten Humprecht nahoře. Ten Humprecht a je to možná mým osobním nastavením, že vnímám prostor, vnímám jeho geografické i estetické utváření, má to orientační smysl a vnímala jsem vždycky Sobotku jako celé. Ano, jezdila jsem se za babičkou, ale brzy jsem se ať i díky tomu rozhodla, že budu provádět na Humprechtě. A ve druhém ročníku na fakultě, Filozofická fakulta Univerzity Karlovy v Praze, jsem se rozhodla, že mým prvním velkým badatelským tématem, vedoucím k práci realizované na Erasmus pobytu a potom vedoucím dalším kvalifikačním pracem, bude téma založené na černínské historii. Je tam ta linka jasná, ale spousta lidí v humanitních oborech to má velmi podobně a já to ovlivnění tím místem přiznávám. A myslím, že jsem schopná na základě toho, že jsem se léta zabývala právě teoretickým i konkrétním popisem krajiny, tak jsem schopná to asi víc reflektovat a pojmenovat tím vším, co jsem tady na vás dneska nahrnula. My je literáti zase oscilujeme mezi Šrámkovým domem a Šolcovým ústavkem, že jo, taky tam je. I my, kteří přijíždíme zvenku, kde jsme se setkávali a ten Šolcův ústavek zase pro řadu nejenom pedagogů a humanitů byl pro nás. Tam jsme věděli, že tam zakotvíme, určitou chodu, že tam najdeme některé lidi a že tam budeme. Ale je to ten individuální konstrukt, to znamená, že pro vás jako jedince, případně pro určitou skupinu, a v tomto případě bych spíš řekl pro tu skupinu, která měla výtvarnou orientaci a ve výtvarných kruzích nejenom v Sobotce, ale s přesahem, tak jak byla ta galerie Karlem Samšiňákem vedena. Určitě ten symbol Šolcova statku podpořený vydáváním nových a nových uměleckých děl, které s ním pracovali, ano, má nějaký symbolický, ikonický význam. A máte pravdu, teď mi vlastně napadá, že třeba na sborníku Ludmily Bugarinové, které jí vydali už v 70. nebo 80. narozeninám v Moskvě, je umístěn obrázek nikoli Humprechta, ale Šolcova statku. Ale to si myslím, že je spíš nevědomost jejich spolupracovníků z Moskvy, kteří nikdy nevěděli, jak vypadá Sobotka a slyšeli něco o Šolcově statku a ne o Humprechtě. Protože jinak by tam patřil patrně ten Humprecht. To mi napoví právě. Jsem hledala mezi těmi nekonkrétním skalním městem a konkrétním pohledem třeba z té Mariánské vyhlídky, a nebo kdyby tady se
seděl někdo z horolezců, tak pro něho symbolem bude prachovská jehla, nebo jedna konkrétní skála. Je to o vhledu, o míře vhledu konkrétní osoby nebo dané konkrétní skupiny, která má právě ještě ty další konotace. Není to jenom o tom prostoru, o tom šelcově statku, ale může to být jakákoliv zroubený, udržovaný, památkově chráněný chalup v Sobotce. Jirko? Já jsem vlastně nechtěla se zapojovat do diskuse, ale vzpomněla jsem si, děkuju teda za velmi zajímavou přednášku, vzpomněla jsem si, že máme na webu Sobotky takové reflexe účastníků různých generací, které se vztahují k tomu, co je dějinou locí Sobotky. A jsou to lidi z celé republiky, že by stálo za to se podívat na to, jak moc tam figuruje ten humpek. A myslím, že tam figuruje hodně. A zaujala mě tam jedna reflexe, a teď se ani nevzpomenu, čí to byla, ale shoduje se s mou zkušeností, že když přijíždíme do Sobotky, tak už hledáme, kdy se ten humprecht objeví a že třeba lidi i soutěží, už teď ho vidím, jo, a že to je vlastně sdílený takový prvek, kterým už zastupuje celé to městečko. Moc děkuji za tohle, je to ukázka, kde jsem dala pak přednost tomu Šustovi a už jsem to do prezentace nedala. Je to z okruhu Josefa Pekaře, je to právě z těch 30. let, teď si nevybavím přesně, kdo to jakoby za nás za všechny napsal, ale souvisí to s přípravou právě obnovy Humprechta, kde ta korespondence je nádherně dochovaná a mohla jsem z ní čerpat. Ale ano, funguje to prostě od Boleslavy, se hledají Trosky a Humprecht. Ale stejně funguje, pokud bychom mluvili teda o širším českém ráji, tak zase i třeba mezi přírodovědci nebo prostě lidmi, kteří opravdu jako jsou sociálně kamkoliv zařaditelní, ale ta identifikace s českým rájem, s rovním městem, Jičínem v tomto případě hraje v rámci jejich identity podstatnou roli, tak prostě od Jičíně vse, směrem od Kopidlna, od Jičíně vse se hledá Jičínská brána. Nejprve Sněžka, tábor Zemín, hierarchický výškol je a pak Čínská brána. Takže ano, prostě funguje to a tohle si myslím, že je právě, že to není omezeno na generace. Ale možná je to právě proto, že Český ráj a jeho konkrétní výsek, i třeba Sobotecko, mají tu regionální identitu, která je daná tím, všemi těmi třemi rozměry, které jsem zmiňovala, tak je prostě tak silná a tak tematizovaná. Takže opět, je to individuální konstrukt a Jičíňáci budou hledat Valdickou bránu, Budějovičáci budou hledat něco jiného, Plzeňáci také. Každý bychom teďka mohli dalším přispět a já musím potvrdit to, o čem Eva mluvila přímo ze své osobní zkušenosti nebo svých předání, když mám tady tu pozici na pódiu. Je to mezigenerační a když přijíždím se svou rodinou od Jičína do Sobotky a sjíždíme tou prudkou zatáčkou ten obchvat a jedeme na Staníkovu Lhotu, tak je tam ještě jedna zatáčka a já mám ten volant na té straně, která je handicapovaná. Takže obvykle se v tom autě takhle natáčí přes manželku až na druhou stranu. Hrozí nám to, že si jedeme do příkopu nebo porazíme popelnice, co tam stojí u jednoho domu, ale já křičím také já a je to naše rodinná soutěž, kdo ten humprek uvidí první v té Sobotce. Takže to funguje. Jiný symbol pro Sobotku tady dneska asi neukotvíme, než je ten humprek. Bylo by to pro mě velmi překvapivé, že bychom tady udělali takovou revoluci, celou dobu si potvrzujeme, co to je, a teď bychom to udělali jinak. A nebo se můžeme vrátit i k tomu Šrámkovi. Myslím si, že mu může na pomoc třeba ta zvuková procházka, kterou jsme před Čelišky přidali na svět. Pan profesor Čeliš? Já jsem vždycky zvyklý kontrolovat, takže Honzo, co kdyby to byl kostel místo toho Humprechta, jo? Tak nic to jenom, já si myslím, že si to všichni tady teďka řekli, tu podstatu, kterou kolegyně tady začala se šolcárnou. Já si myslím, že ta šolcárna a ty domy vevnitř, že jsou spojeny spíš s účastníky a s účastí lidí na festival. Ale Humprecht, že je
že záležitost přesně toho, my to máme v Jičíně, jako taky řekla, Jičíně v Kotlině, to znamená, ten je zajímavý tím, že odkudkoliv přijedete, tak ze zora tam vidíte možná tu bránu, ale já teda vidím vždycky ten zebí na prvním místě. Jo, takže to je taky vlastně ta dominanta podobná, velmi podobná, podobná Sobotce. Já jsem chtěl ale něco jiného. Já jsem chtěl poděkovat za tu fenomenologii, protože ještě před 20 lety ve veřejném prostoru hovořit o fenomenologii bylo nemyslitelný. Pro mě byla fenomenologie vlastně klíčem ke světu ve 80. letech někdy, ale já jsem čekal více od toho přírodovědného modelu konstruktu vnímání světa dostaneme. A já jsem strašně spokojený, protože včera pan doktor Joukl hovořil o Heideggerovi a o místu, o prostoru, o vnímání, o perspektivě naší tady a teď a tak dále. A dneska jsme to slyšeli znovu. Takže to je jedna věc. A druhá... Chceš reagovat přímo, pane profesore, nezapomeňte, kdo do toho chce vstoupit. Teď je to komplikovaná situace. Jednak katalyzátorem byla takhle ta knížka a pak překlad toho Kevina Lynche, Christian Schulz, Genius Lotí, ale právě i ten obraz města, Kevina Lynche, obě přeložené v 90. letech do češtiny a do té doby vlastně tím, že to jsou anglicky vydané práce, tak byly prostě rezervovány na určitou úzkou skupinu intelektuálů, protože o praktických architektech tady jako není možné vlastně v druhé polovině 20. století nějak smysluplně hovořit. Ale když se vrátím teda k tomu, co říká Jan Čeliš, tak já si myslím, že je zajímavé to sledovat i dneska a samozřejmě neobsáhnu všechny humanitní disciplíny a jsem prostě ovlivněná svým vlastním školením, to je jasné. Ale minimálně ty vědní obory, které usleduju a hlavně ten mezioborový přístup, o které se jejich vlastní reprezentanti vlastně posledních, řekněme, 10 let pokoušejí, tváří v tvář tématu krajiny, tak je nesmírně zajímavé právě dívat se na ten odklon od té materiálově založené, materiálově orientované, materialisticky orientované postmarxistické filozofii a příklon k tomu Heideggerovi a dalším směrům. A třeba historická geografie je, řekněme, někde na půl cesty. Nicméně třeba archeologie, které bychom to čekali daleko radikálněji, tak díky Martinu Gojdovi a Martinu Gojdovi, možná těch dalším, tím, že poslouchají vlivy zejména antropologie, historické antropologie, tak vlastně tam v tom oboru došlo k daleko většímu switchi než té historiografie, právě rychlejšímu vývoji. A samozřejmě, že nemůžou opustit to materiálno, v žádném případě, ale zároveň se těch interpretací, akceptovaných třeba i studenty v základním kurzu, dostávají nejdál. Takže sledování toho, co se děje na poli archeologie, je pro mě osobně jako velmi, velmi zajímavé a velmi, velmi inspirativní. Paradoxně teda ta historiografie je někde jako, řekněme, na chvostu. Neznamená to opustit. Samozřejmě pořád tam ta krajina, ten prostor, který je v prvním plánu a vlastně i v té památkové péči a v té ochraně, kterou jsem se snažila to nějak jakoby zase vrátit na ten nakonec, přítomen a nikdy a vždycky tam bude hrát nějakou podle mě i dominantní roli, protože pořád vlastně i ta diskuse směřuje hlavně k tomu, co vidíme, na co si můžeme šáhnout, že jsou vstupy, které jsou ty symboly, které jsou hmotné, ale měli bychom možná víc mluvit i o těch symbolech místech paměti nehmotných, typu toho šrámka, nikoli toho hrobu na hřbitově, nebo té desty, ale toho šrámka jako v našem povědomí přítomném. A to právě je zajímavé sledovat teda ve vývoji těch konkrétních oborů. Takže začínáme to sledovat, byli jsme ve fázi doporučování odborné literatury, a teď je prostor pro poslední, a pan profesor chce doporučit, že prostě poslední dotaz, poslední sdělení svého názoru.
Já to ještě můžu to dokončit. Tak, pan profesor dokončí a vy budete mít poslední dotaz. Já reaguju okamžitě. Tady paní docentka ukazovala knížku. Tak já ukážu tuhle tu knížku. Vlastně jsem ji přivez kvůli vám ji ukázat. Dám ji potom na řídnutí. Je to to, o čem Eva hovořila, je to z toho sborníku 90. let. Tvář naší země, krajina, domova, se to jmenuje. Je sborníků to velmi neformální zpravidla. No, celá velká. Takhle, Petr knihovně a vlastně všechny jsou nesmírně inspirativní. Takže to je jenom prostě, než řeknu to, co jsem vlastně se kvůli čemu jsem se odhodlal zvednout ruku. Mě zaujala ten náměst Šrámek, je to Šrámek Sobotka, je to Kmochův Kolín, je to Jiráskův Hronov a tak dále. Máme zkušenost v Jičíně, tuhlentu, my jsme dělali festival. Petr Čekal. Když jsme dělali festival, tak jsme chtěli ho pojmenovat původně podle Josefa Štefana Kubína. Ale ukázalo se to jako příliš úzký tenkrát a dali jsme nakonec tomu festivalu obecný název Jičín město pohádky. Takže vlastně to je ta možnost Šrámkova poezie, ale to je strašný problém. A naopak se zase znova zvrátilo. Když se zjistilo, že stejně musí každá ta akce, každý ten festival mít nějakou svoji tvář, takže jsme našli Abuse, který byl, jak on to bylo správně, on byl ředitelem, ale on byl prostě tou tváří toho festivalu, který přitáhl ty lidi. Takže je to obojí. Každý ten festival, každá slavnost, každá konference musí mít na tu svoji tvář a ty otázky. Ale to jsou se mění s místem, které u toho lábu se většina není, že? Ne, to bylo prostě zvolená figura, která je známá všeobecně, že jo, a nalákal. A u toho Kubína lze sledovat právě tu inspiraci, že oni jinými festivaly a podobně, ale ten Jičín má větší možnosti a větší záběr. A ostatně, ta Sobotka má ten podtitul český jazyk, řeč a literatura. A to je ten záběr, který nám umožňuje to vždycky dělat jinak. A tu tvář, já už nebudu ani mluvit. No. Takže prosím o poslední dotaz. Tři drobné poznámky. Za prvé, zahraní hodky tady je takový rigidní tlak na to, že to musí být modifikovat lidskou rukou. Jo, to vytváří třeba ve snímku měsíční krajiny, která z toho pojmu vytváří oxymor. Nelidskou rukou, ale je dobré si jako uvědomit vlastně to, že člověk je tady přítomen několik tisíc let a tam jeho... Souhlasím, ale právě tam, kde nebyl přítomen milion let, jo, je to stále krajina. Krajina, ano, ale krajina kulturní. Proto jako rozumíte, říkáme, že i to, že díkáme, vlastně ovlivňujeme. I pasivním pobýváním ovlivňujeme podobu naší krajiny. Ten termín technikus je kulturní krajina. Prostě zda je nějak pohlížena na instituci fiktivní genealogy. To znamená, když se vytvoří nějaký mýtus, který se nezakládá na pravdě. Konkrétně tady v Sobotce je jedna pamětní deska, takhle zhruba proti městským úřadu, která je umístěná o mylně. Jo? A zatím většina lidí ví, že se jedná o myl, ale třeba za 200 let z toho může být genius loci, který se nezakládá na jako faktické znalosti a na faktických podmínkách. Prostě do jaké míry je možno ten pojem genealogy považovat za obecně pravdivý? Jednak, spíš si myslím, že mluvíte o místě paměti. V tomhle případě, pokud jde teda o nějaké konkrétní místo a připomínanou osobnost nebo událost. A ostří
odstřiženo od toho, tedy genius loci je právě dynamická kategorie, která vzniká ve vztahu. Takže vzniká ve vztahu nějaké reality, která může být opravdu jako z minulosti nebo z naší současnosti opravdová, faktická, ale taky nemusí, může být námi vytvořená. Ale to, co je podstatné, že je vnímaná, reflektovaná někdo, že nachází odezvu u někoho, kdo řekne, má to sílu, genius loci. To místo je zvlášť něčím nadané. Takže ta povaha toho hybatele, té kvality toho místa, není podstatná. Tam nejde o to, jestli je něco pravda nebo nepravda. Tady bychom se dostali vlastně třeba k teorii historiografie. My nikdy nezjistíme, jak to bylo. Ani já, ani největší kolegium odborníků nebude vědět, jak to bylo. Pořád je to jenom náš konstrukt. A když jste jenom poznávali tak, že je charakteristické, že odpůjme mráli z toho větnosti. Dobře, že to všichni slyšeli. Proč my se tady stavujeme ke kategoriím, zásadním kategoriím naší existence, mluvíme o ráji a symbolizují náklad trosky. Tak, lepšího zakončení. Máme dvě minuty. Dovolím si potom usurpovat paní kolegyně pro sebe po skončení akce, ale otázka zásadní. Uvažujete o publikaci této své přednášky? Této podobě? Ne. Ne, je to pro mě stavební kámen nebo nějaký stupeň v úvahách o tomhletom tématu. A ještě myslím, že to není úplně k tomu, aby to bylo publikované. Sama tak cítíš. Takže... Pokud byste to tedy dotáhla do podoby, aby byste byla spokojena, bylo by v možnostech Šrámkovy Sobotky, organizátorů a výboru zajistit publikaci třeba nějaké zkrátce, na když byste dohledla ve zpravodaji, nebo nějaké přírodnické. No, já tomu rozumím, jsem sám překvapen, protože, jak jsem říkal, nestačili jsme to pobrat z toho čteného textu a protože asi už mám poslední půl minutu na to, abych ukončil, tak ano, já myslím, že do roka a do dne ten úkol můžeme splnit a že to tady za rok bude rozebrání. Já mám právě do roka a do dne, nemůžu nic slibovat, já jsem na mateřské dovolené, já mám dovolenou. Což je nejabsurdnější pojem českého jazyka, ale mám tři předškolní děti a do roka a do dne opravdu něco jde tiskem, po co se podepíšu a na co by tedy možná to citovala. Ještě uvidíme. Bohužel, ale třeba do třech let. Ještě uvidíme a já bych chtěl na závěr vás pozvat na zítřejší přednášku pana docenta Dílka. Potom bych chtěl připomenout, že v předsálí jsou vyloženy archy, které se stahují k akreditaci a k možnému získání certifikátu po absolvování toho cyklu přednášek. A dále se s vámi loučím upozorněním, že v 11 hodin je vernisáž výstavy Zakon Vema na hrob na náměstí jako další bod programu letošního ročníku Šrámkovy Sobotky po tématu Genius. Děkuji vám za pozornost.